A teď by měli zbystřit zejména mužští fanoušci košíkové. Basketbalistky druholigového Týnště nad Orlicí totiž nafotili lehce erotický kalendář. I když žádná z nich není modelka, s míčem jim to velmi sluší a z peněz, které si vydělají, si zaplatí náklady na další sezónu. Sice basketbalistky z Týniště tentokrát na soupeřky neměly, ale jako modelky by se uživily hned. Nafotit kalendář bylo ale pro některé sebezapření, pro jiné naopak radost. Největší problém bylo se slíknout před cizím chlapem, že to si budeme říkat. Já jsem přišla, slíkla jsem se, odfotila a šla jsem domů. A tak se zdá, že největší nervy měl nakonec fotograf. Při své výšce něco málo pod 170 cm při představě, že budu mít basketbalistky, tak jsem říkal, jinak to nepůjde, zkrátka musím je položit. A tak během jednoho měsíce vznikly tyto akty. Sice někteří jsme tam byli 2 hodiny, ale něco z nás dostalo. Pro naše manžely jsme určitě jako ty fotomodelky. Takže se nám to líbí. Kalendář si může koupit kdokoliv. Z vybraných peněz ale nikdo nezbohatne. Peníze půjdou na provoz týmu. Hlavně ty cestáky rozhodčí. Budeme spát někde, protože už ta liga přece jenom je republiková, takže budeme jezdit po republice. Sport obecně je na tom docela špatně, ale těžko se získávají peníze a ženský sport zvláště. Holky musely mít hodně velkou odvahu, aby to udělali.